zdravím ty, co se dívají na toto video. Jmenuji se Marcela Frištenská, jsem terapeutka metody Růž. Před 2 lety jsem se dostala na cestu metody Růž. Proč? Dnes bych řekla, chtěla jsem žít šťastný a radostný život. Tenkrát bych řekla, chci dešifrovat podvědomé procesy, chci se dostat ze slepé uličky negativních emocí, chci rozumět motivům svého chování. Člověk nemusí být na duchovní cestě, aby si uvědomil, že chce žít šťastný a radostný život. To chceme my všichni. Příběh, který vypráví o bohatém muži, který je bohatý, ale není šťastný a radostný. To je asi tak, jako když holohlavý člověk sbírá hřebínky. Co bylo důležité na začátku mé cesty? Rozhodnutí. Rozhodnout se. Pokud víte, co chcete, za čím jdete, co chcete od života, tak toho dosáhnete, pokud budete pevně rozhodnutí. A já mám ráda příběhy, takže bych to připodobnila příběhu o indické tanečnici, který mám velice ráda. Indická tanečnice byla velmi úspěšná hned na začátku své kariéry, ale velmi brzy přišla o nohu. Museli ji amputovat. Dostala nohu novou a brzy začala znovu tančit a byla opět skvělou, jednou z nejlepších tanečnic. A když si ji potom ptali, jak se jí to podařilo, řekla, pokud se rozhodnete, že chcete tančit, tak nepotřebujete nohy. Předtím, než jsem se vydal na cestu metodou Růž, tak jsem zkoušela různé cesty. Byl tam léčitel, byla tam kineziologie, byly tam rodinné konstelace, byla tam i terapeutka. Ale pořád to nebylo ono. Ne, že bych předtím nebyla šťastná, já jsem byla docela spokojená, ale pořád jsem neměla všechna svá přání splněna. A hlavně hledala jsem ideální rodinu a chtěla jsem mít miminko, které pořád nepřicházelo. Metoda Růž je metoda, která je logická, systematická, je účinná, je efektivní. Ale není pouze v rovině rozumu, je i v rovině srdce, protože učí lásce, pokoře, vděčnosti, odpuštění. Zkvalitnily se mi vztahy, protože jsem si uvědomila, že je to ve mně a o mně. A že hledat viníka vně problémy jenom posiluje, neřeší. Zase bych tady použila příběh, který mám ráda. Je to příběh 2 mužů, kteří se potkají a ten jeden mu říká, co jsi udělal, že máš 2 pochýře na uchu. A on říká, no víš, manželka zapomněla žehličku na stole a když zazvonil mobil, tak jsem se přechytl. No a co ten pochýř na tom druhém uchu? No ten blbec zavolal podruhé. Takže pokud si člověk uvědomí, že je to o něm a že má ten potenciál, tu sílu změnit
svůj život a žít ho šťastně a spokojeně, tak metoda růž je cesta, kterou doporučuji z vlastní zkušenosti. Těch cest je spoustu, ale vyzkoušela jsem jich víc. A vím, že metoda růž je tou správnou cestou pro mě a třeba i pro vás. Tímto bych chtěla poděkovat autorovi metody růž Karlu Nejedlému. Chtěla bych poděkovat všem lidem, kteří na cestě a za ty poslední 2 roky se mnou byli. A pokud i vy cítíte, že metoda růž by mohla být tou vaší správnou cestou, tak zavolejte.